Pojďme se vypravit za lidmi, kteří nežijí svůj život zbytečně. Pojďme si s nimi hrát a naplňovat myšlenku, že lépe je opotřebovat se, než zrezivět. Pojďme se divit věcem, kterými se zabývají. Ano, jejich svět je podivuhodný. Tento muž se jmenuje Miloš Šic. Žije v Bílovicích nad Svitavou a to, co ho zajímá, jsou auta. Velká i docela maličká. V každém případě dokonalá. Sledujete dítko 50. let. Automobilový průmysl tehdy ještě všelijak klopítal a tak si lidé pomáhali sami. Lidové vozítko to byl sen mnoha konstruktérů. Auto do kapsy, něco, s čím by mohl jezdit každý a na co by také měl. Panu Šicovi bylo sotva 10 let, když se zrodil tento plechový krasavec. Vozítko vymyslel, nakreslil a sešrouboval jeho táta, doslova na koleně, po večerech. Dneska už by se do podobné práce pustil sotva který nadšenec a sotva kdo by také měl nervy na shánění součástek a dílů v tehdejších komunálních obchodech. Že je něco podobného na světě, je malý zázrak. Tak tohle krásné červené autíčko, to je vlastně kolébka vašeho zájmu o benzín, motory, o auta, že? No, tak můj táta byl velký fanda do motoru a do aut jezdil všechny možné závody, plochy, dráhy, soutěže, strmý vrchy a tak dále. No a měl doma i Bugatku po Sojkovi, ovšem ta už doma není, takže to je škoda. No a tak vzniklo pak tady to auto taky důsledkem toho závodění vlastně. Protože to mělo být původně jako závodní automobil. Závodní autíčko? No řekněte mi o něm něco bližšího. No je to 350 Java. Měl to být závodní minor původně. Pak byly nějaké problémy okolo závodění, takže vzniklo tady to vozítko. No. Vidíte, je 40 let starý a ještě teda slouží, jezdí. Takže je to zatím dobrý. No. Prochází to i technickými kontrolama. No, tak doufejme, že to ještě vydrží nějaký ten rok jako veterán. V Šicově rodině koluje mužským potomkům v žilách místo krve benzín. Tyto trofeje, ceny a poháry to dokumentují. Absolutní vítězství v závodě motocyklů malou dohodou ve 30. letech, poháry z plochých drah a terénních závodů, dokonce i trofej ze skoků na motocyklech. To všechno jsou úlovky Šice staršího. Šic mladší se měl od koho učit. První řidičský průkaz získal už v 15 letech na mopeda, 17 na motocykl a v 18 na auto. Získat vlastní automobil bylo ovšem v té době zcela nemožné. Postavit ho sám jako táta, na to nebyly síly. Zbývala cesta poslední, vydat se do světa, ve kterém se auta měří na milimetry. Vy jste byl tak trochu hračička už od malička, že? No, za mého mládí, já už jsem se zabýval trochu autičkama a naši mě postavili potom takový Betlém, se tomu říkalo. Bylo to 2x1 metr veliké a jezdil tam vlak, jezdili tam auta, všechno se tam pohybovalo, chodila tam bílá paní na hradě a podobně. No a tam jsem měl spoustu těch autiček tenkrát, jak tady dělali Tudory, Tatraplány a tak dále, Bakelitovi. No a přijel za mnou strýc z Německa, dědův bratr, a díval se na to a říkal, tady máš spoustu autíček, ale u nás jsou taky, ani jednou tady takový nemáš. No tak já jsem ho poprosil, aby mě poslal nějaké. No on mě poslal první 3 Vikingy. Tenkrát v tom 57. roce. Tím vlastně začalo moje sbírání, to byl základ té sbírky, ty první 3 Vikingy, protože to byly vlastně přesně udělané modely.
to tady nebylo, že? Takže jako kluci ještě jsme se do toho úplně zamilovali. Miniaturní svět automobilových modelů, svět barev a tvarů, svět milimetrových rozměrů, který umožňuje být majitelem Rolls-Royce i tomu, kdo nemá ráno na rohlík. Svět krásy a radosti, v němž nemusíte mít řidičák a v kapse peníze na pokuty. Tady není slyšet zvuk motorů, ševelení převodových koleček, svištění pneumatik a houkání klaxonů. Tváře nepohladí čerstvý vítr z pootevřeného okénka a za volant jediného automobilu není možné usednout. Radost z ladných tvarů karoserií však není menší. Vikingy jsou opravdu dokonalé modely. Mezi sběrateli mají ten nejlepší zvuk. Sběratelství autíček je u nás poměrně rozšířeným koníčkem. V jistém věku má svého Forda či Fiata ve skříni každý mladý muž. A na trhu malých zázraků lze vybírat, licitovat a smlouvat stejně, jako byste na frankfurtském autosalonu chtěli pořídit nejnovější Mercedes. Když se řekne automodely firmy Viking, tak se sběratelské srdce každého kluka blahem zachvěje. Jak vznikla tahle firma? Tahle firma vznikla v Německu dávno před válkou, před druhou světovou, a založili pan Friedrich Pelzer, který začal dělat vikingské lodě. Ty vikingské lodě dal na prodej do jednoho obchodu a během 1,5 dne byly vyprodány. Tím vlastně on zjistil, že jsou prodejné, i když předtím mu jeho kamarád radil, aby to nikde neprodával, že to nemá cenu. On pak začal vyrábět pro vojenské potřeby ve válce letadla 1:200, měřítko, byly takové šedivé umělé hmoty. No a byl vlastně průkopníkem výroby modelů z umělých hmot. No a potom vlastně po válce začal až v 48. roce, protože jeho továrna byla vybombardována, rozbita, a on začal dělat v 48. roce tady tu velikou dopravní sérii, která byla používána u soudu, v autoškolách a tak dále, na demonstrování různých situací dopravních. No a na této sérii pracuje prakticky tato firma dodnes, i když on už asi 10 let nežije. Kolik těch modelů máte ve sbírce? No, modelu Viking ve sbírce mám přes 850. Musím prozradit, že to je jedna z největších, nebo snad vůbec největší sbírka u nás, že? No tak pokud je mi známo, tak ta sbírka je asi největší, protože zatím se nepřihlásil nikdo, nebyl nikdo publikován, kdo by měl více těchto modelů. Práce, práce, práce. Zlomky milimetrů, to je míra, o kterou jde. Alespoň tehdy chcete jít cestou, kterou si zvolil Miloš Šic. Rozhodl se totiž konkurovat nejslovutnějším modelářským firmám. Udělal to ve chvíli, kdy mu Vikingy přestali stačit. Ten, kdo by chtěl bílovického modeláře napodobit, se musí smířit s tím, že ho nečeká nic jiného než stovky hodin usilovné práce. Ale lecco se na tom dá naučit. Udělej si sám, to bylo vaše modelářské heslo od samého počátku, že? Ano, já jsem po získání prvních 3 modelů Viking jsem začal zhánět autička v této velikosti, a protože u nás na trhu žádná nebyla, tak jsem se snažil jako kluk nebo jako učeň si je vyrobit sám, takže jsem piloval 603 z hliníku, pak jsem piloval i Tučka 104, 110 a tak dál. No, ty nakonec mě ztratili při výstavě na vojně. No a potom v roce 1964 vyrobilo pražské družstvo Směr první kovovou 138 Tatru ve velikosti 1:100. Protože ale
tenkrát ještě nejela žádná expedice nebo něco na Tatře, tak jsem tomu nevěnoval leta pozornost. Až v 68. vyjela expedice Lambareny. A na tom podvozku od družstva Směr, který je tady, toto je jeden z prvních modelů družstva Směr, tak na tom jsem začal vyrábět pak expedici Lambareny. Jak to dopadlo? To vidíte tady. Toto je expedice Lambareny, tak jak jela studentská expedice do nemocnice doktora Schweifera v Africe. Toto byl můj začátek výroby série modelů Tatra 138. Do dnešního dne jsem získal 360 různých druhů na Tatře, ať to byly nástavby, návěsy, ale jenom podotýkám na Tatře 138, na jednom jediném podvozku. A zde ve sbírce jich mám zhotoveno 111. Začalo to, jak už jsem říkal, tady to expedici Lambareny. Pokračovalo to potom přes různá hasičská vozidla, jako je třeba tato Tatra. To je Tatra francouzské firmy MAM nástavba v Paříži. Pak to pokračovalo přes jeřáby, cisterny a veškerá vozidla, která jsem na tom sehnal. První nákladní vůz značky Tatra se v Kopřivnici zrodil už na konci 19. století, v roce 1898. Nese současně znaky koňského povozu i moderního nákladního automobilu. Měl nosnost 2 tuny a motor o výkonu 12 koní. Při stavbě tohoto vozidla se uplatnil tehdy 23letý nadaný konstruktér Ledvinka, který se později stal šéfkonstruktérem a technickým ředitelem továrny. Tatry 138 šly udatně ve šlépě jejich nejlepších kopřivnických nákladáků. Jejich služeb využívali řidiči v mnoha zemích světa a varianty nástaveb byly opravdu nepřeberné. Tak zde jsou prospekty, které jsem získával na stavbu modelu Tatra 138. Velmi mě v tom pomohla Kopřivnická továrna, nebo respektive muzeum Kopřivnické, kde teda pan ředitel Rosenkrantz mě všemožně vycházel vstříc. Jsou to materiály tady základního vozu. Pak jsem sehnal velmi dobrou knihu od nich, je to Tatra nákladní automobily Kopřivnická, kde jsou všechny typy. Dále jsem zháněl různé Tatrovky, takže třeba jela po ulici Tatra, kterou jsem neznal, tak jsem si zapsal státní poznávací značku a psal jsem na příslušný dopravní inspektorát, odkud mě poslali materiály. Také jsem psal třeba na expedice, na řidiče expedice do Děhilova, kde jela expedice do Himalají na Mléčnou řeku. Dále jsem získával materiály i po různých podnikách a tak dále. Tady toto třeba je Hodonínská Tatra, která byla v Naftařských dolech. Velmi zajímavá nástavba, Ikarus. Mám tady různé plány, výkresy na stavbu modelu, detailní. Je to hodně velmi zajímavý. Je tady materiál čínských Tatrovek, kde se vyráběly na podvozku naší Tatry, kterou tam Číňané okopírovali, prakticky udělali svoje karoserie, protože na to neměli lisy. Tak hodně vrtných souprav tam bylo. Psal jsem na tyto místa do Číny a tak dál, bohužel bez odezvy. Velmi zajímavý materiál byl z československé kanoistické expedice, jak jsem se o ní zmínil. Mám tady materiály, členové expedice si na mě potom vzpomněli i po 10 letech, když jela československá kanoistická expedice do Afriky a poslali mě i tady tenhle pohled. Dále jsou zde zajímavé knihy, třeba je tady podpis ještě starého pana Veřmiřovského z Kopřivnice. Tady knize. Teď mi napadá, že dávat dohromady tyhle materiály, to je vlastně vysoce odborná práce. No tak je to práce, která vyžaduje hodně trpělivosti, hodně shánění různých odlišností na Tatrách, protože
třeba člověk pak musí mít ve okolí to, jak která korba na tace vypadala, protože to se lišilo třeba příčkama jenom ty korby. Ale už ten model vypadá jinak, je jiný. No a získat těch materiálů na těch 360 tatrovek, to bylo fotografování spousta, bylo psaní, spousty doporučených dopisů, i kilometrů jsem najezdil, protože když jsem se dozvěděl, že někde nějaká tatra existuje, kterou nemám, no tak jsem sedl do auta, jel jsem tam, snažil jsem se domluvit, abych si mohl fotografovat a potom třeba udělat. Tatra 138 se vyráběla od konce 50. let až do roku 1971. Z Kopřivnice vyjelo celkem 640 000 kusů tohoto vozu. Modelář musel prostudovat stovky plánů a prospektů a stal se tak jedním z největších znalců tohoto typu vozu u nás. Je to poněkud zvláštní koníček. Rozhodně u nás nemá obdobu. Každý ten model dá práci sestavit, protože veškeré ty součástky se musí vlastně dělat. Každá ta součástka se musí udělat, aby to odpovídalo pokud možno tomu originálu. Ovšem nedá se dosáhnout úplné přesnosti podle originálu, protože kdybych to měl dělat úplně přesně, tak bych musel žít, já nevím jak dlouho, protože těch 360 modelů to by dalo strašnou časovou náročnost. Dostaly se některé vaše modely i do zahraničí? No, modely se dostaly do zahraničí. Bylo to několik hasičských modelů, které jsem dělal pro zájemce a byla to také Tatra Lambarene, kterou jsem věnoval brněnskému dětskému psychologovi, doktoru Michalovi, který bohužel již nežije. A on jednu tu Tatru vzal, když šel do Anglie a stavil se v továrně Lesné, kde mu umožnili hodinovou prohlídku, exkurzi toho podniku a on jako sběratel modelu vlastně Matchbox, tak to pro něj byl ohromný zážitek a říkal, že nikdy si nepředstavoval, že vůbec do té továrny se podívá. Takže vaše práce se dostala i ke konkurenci? No tak vzali si to tam, postavili to do své vitríny. Používáte i nějaké speciální materiály při výrobě modelů? No používám polystyrenové tabulky, to je tady na takovouto práci, kde se dělají kabiny modelů, střechy a tak dále. To je řezáno z polystyrenu různých tlouštěk, pak je to barveno, no a potom ten model se sestavuje vlastně dohromady už, když už je to uděláno všechno, tak se sestaví a vzniká z toho kompletní automobil. Jak dlouho jste dělal tenhle model? Tak tenhle model, ten se dá počítat na takových 30 hodin. Ovšem jsou modely, které svou náročností zaberou daleko víc času, jsou zase modely jednodušší, které člověk jenom prakticky z té sklápěčky směru upravil trochu a mohli se už dát do vitríny. Věhlas bílovického sběratele pronikl do ciziny nejenom díky zájmu firmy Lesny. Článek o malých Tatrovkách otiskl i renomovaný britský časopis, který se věnuje šíření informací v oblasti světových automobilových modelů. Je jistě příjemné dostat se na stránky světového tisku, ale stejné potěšení modeláři způsobil i diplom, kterým klub sběratelů kuriozit v Praze ohodnotil jeho pozoruhodnou kolekci. Tahle alba prakticky obsahují veškerou fotografickou dokumentaci k jednotlivým typům 138. Je to vlastně takový malý poklad, protože tuto dokumentaci dneska už těžko někdo sežene. Jsou v ní typy, které už vlastně dávno skončily ve šrotu, které už nejezdí a které byly vyrobeny třeba v jednom kuse. No. Kolik těch fotografií je v těch albech? V těch albech je zatím zařazeno 200 fotografií, protože ne všechny fotografie mám zpracovány do velikosti, aby se vešly do tohoto alba. Mám i spoustu větších fotografií, většího formátu, no a tak ty ještě čekají na zpracování. Jak vidíte, jsou zde vrtné soupravy rozděleny, jsou zde
expedice, o kterých jsme mluvili. Tady je expedice, kterou také nemám ještě vyrobenou. Toto je přímo fotografie od známého fotografa Williama Hackla, který zahynul pod Huascaránem. Tady toto je Lambarene, tady je další expedice. Tady je expedice, kde márně zháním vlastně, co to bylo za expedici. Nevím, co to bylo za expedici. Toto byl prototyp vozu na Lambarene. Jeden z prototypů pro expedici Lambarene. Některá políčka jsou volná, tam ještě přijdou zařadit ty zbývající fotografie, jak jsme o tom mluvili. Tady jsou skříňové nástavby, tady potom jsou jeřáby a tak dále. V dalších albech potom jsou další typy, je to rozděleno, tady je třeba vojenská technika. Je škoda, že vojenských Tatrovek třeba v časopise Atom těch 138 bylo strašně málo. Prakticky muselo existovat daleko víc typů na podvozku vojenských nástavek. Bohužel mám jenom málo těchto typů. Proč to byla vlastně Tatra 138, která vás tak zaujala? No tak Tatra 138 byla po, tak abych to řekl lidově, po takové hranaté 111. Byl to první vůz s takovým kulatým šňupákem, jak se říká, takovým hezkým, tvarovaným. Ještě to mělo formu toho nákladního vozu s tou prodlouženou kapotou. Nebyly to ty trambusové krabice. Jo? Takže tím pádem jsem se na tu 138 tak nějak zaměřil, no a pak mě v tom hlavně podpořila ta expedice, která mě utvrdila v tom, že teda si udělám a že ty 138 budu dělat. Protože jak jsem udělal tu expedici, tak jsem se začal dívat právě po těch dalších typech. Byly to jeřáby, byly to cisterny. Pak teprve jsem zjistil, kolik vlastně jezdí na tom podvozku těch nástavek. Takže potom teprve jsem to začal sánět. Klenot Šicovy sbírky, tatrovácký pokladač kolejnicových polí. Model je složen ze 712 dílů a jeho výroba stála modeláře 80 hodin práce. Žádný jiný sběratel na světě nemá ve své kolekci něco podobného. Miloš Šic měl dokumentaci pro tento typ Tatry 138 z celá léta a pořád se nemohl odhodlat k realizaci. Věděl totiž, že ho čeká téměř neřešitelný úkol. Cestu k vrcholu nakonec absolvoval. Co byste poradil klukovi, který by se chtěl vydat ve vašich stopách? No, zásada je naučit se dobře své řemeslo. To znamená, takový kluk by se měl vyučit něčím, takzvanému černému řemeslu, zámečničinu nebo nástrojařinu, soustružničinu, frézařinu a tak dále, aby z každého něco ovládl, aby všechny ty součásti, protože každá něco potřebuje z některého toho řemesla, když se zhotovuje, tak aby to dokázal udělat, aby to dokázal sestavit a aby se naučil přesnost. Čili absolutní přesnost. No, absolutní přesnost by se dalo říct, ovšem ta absolutní přesnost se tady v těchto podmínkách úplně nedosáhne, ale musí tam být, protože když ten model děláte, ujedete o 2/10, tak je to na takovým malým modelu vidět. Nebo když se nalepí špatně příčka, tak se to může pak zahodit, že? Takže co možná největší přesnost, ovšem to bychom museli získávat daleko díl, než vlastně trvá náš život. Takže tak, jak to každý dokáže, aby se snažil tu přesnost. Vůz, jehož nespočetné varianty jsme sledovali, se nevyrábí přes 20 let. Zmizel z výrobních pásů Kopřivnické továrny a málo je k vidění i na našich silnicích. Díky obětavému sběrateli však nezmizela podoba tohoto vozu docela a zůstane nadlouho zachována v mini autosalonu, který se sice nehonosí světovou slávou, ale přesto přispívá k barvitosti a zajímavosti světa motorů.